den, milí třeťáci. V tomto okénku si budeme povídat o slovesech. My už jsme se o slovesech něco naučili na jiných videích, kdy jsme si povídali o ohebných slovních druzích. A dneska si ukážeme, co se u sloves všechno určuje. Pojďme se ale nejdřív připomenout, cože to vlastně slovesa jsou a co vyjadřují. Já už jsem říkal, že to ohebný slovní druh a že vyjadřuje, co někdo dělá. Tady se podíváme třeba na obrázek toho pekaře. Co dělá ten pekař? Peče housky, peče chleba, nebo vkládá do pece, dělá nějakou činnost, stojí u pece a tak dále, mrká na nás. To je teda, že někdo něco dělá. Může se stát, že nic neděláte, ale že se s vámi něco děje. Když spíte, tak zdánlivě nic neděláte, pouze ležíte. Takže když je sloveso spát, třeba ležet, dýchat, tak to je také sloveso. Pojďme se podívat na mluvnické kategorie u sloves. První je osoba, druhá je číslo, třetí je čas. To jsou tři mluvnické kategorie, které se budeme učit v třetí třídě. Ve vyšším ročníku, ve čtyřce, se naučíme, že existuje ještě nějaký způsob. No a až budete na druhém stupni nebo na osmletých gymnáziích, tak si na mě vzpomenete, protože se budete učit ještě rod, vid, třídu a vzor, což není zrovna lehká látka. Takže vidíte, že u sloves se toho určuje poměrně hodně. Osoba, číslo, čas, potom způsob a tady ty čtyři mluvnické kategorie se budete učit až později, jak jsem říkal. Takže já to zatím dám pryč, aby se vám to tady nemotalo. My tedy zatím budeme určovat pouze osobu, číslo a čas. Osobu a číslo vás budu učit najednou. Proč? No, protože takhle to krásně pochopíte. Číslo máme jednotné a množné. Stejně jako v podstatných jménech. Když byl jeden pejsek, číslo jednotné, bylo dva a více psů, číslo množné. Stejně to funguje i u sloves. Osoby máme u sloves tři. První osobu, druhou osobu a třetí osobu. Máme tedy první osobu čísla jednotného, první osobu čísla množného, druhou osobu jednotnou, druhou množnou a třetí jednotnou a třetí množnou. Ty osoby poznáte jednoduše, protože mají svoje zájmena. První osoba čísla jednotného má zájmeno já. Takže já mluvím, je to tedy sloveso v první osobě čísla jednotného. Ty mluvíš, takže je to druhá osoba, protože je tam to ty a je to taky čísla jednotného. Třetí osoba má několik zájmen. On, ona, ono. Je to tam z toho důvodu, že je to podle rodu. On je rodu mužského, on jako kluk, ona rod ženský, holka, a ono je rod střední, ono jako dítě. Takže on mluví, je tedy třetí osoba čísla jednotného. V množném čísle už víte, že nás bude víc a máme tam zájmeno my. My mluvíme. Vzpomeňte si, když jsme se učili vyjmenovaná slova pom, ukazoval se vám takhle, že my všichni, my mluvíme. Je to tedy první osoba čísla množného. Druhá osoba je také spojená s vyjmenovanými slovy, tentokrát pov. Zase, vy mluvíte.
vymluvíte druhá osoba čísla množného. No a na třetí osobu, tam máme těch zájmen zase několik. Oni, muži, mluví, oni, ženy mluví a ona, děcka, rod, střední. Takže v těch třetích osobách toho máme hodně. To, co se vám teď tady říkal s tím slovesem mluví, tomu se říká časování. Pojďme si dát příklad. Sloveso psát. Já píšu, ty píšeš, on píše, nebo ona píše, nebo ono píše. My píšeme, vy píšete, oni píší, oni píší, nebo ona píší. Takže toto je časování. Když tedy po vás budu chtít vyčasovat sloveso, tak ho dávám do různých osob. V čísle jednotné nebo v čísle množné. Zbývá nám ještě třetí mluvnická kategorie u sloves a to je čas. Čas je velmi jednoduchý. Představte si, že všechno v životě plyne. Narodili jste se, potom je z vás dospělý člověk, no a jednou zestárnete a bude z vás starý muž. V tomto případě se to týká chlapců samozřejmě. Kdy se to stalo? Tohle se stalo někdy v minulosti. Někdy dříve to bylo už. Je to tedy čas minulý. To, co se stalo dřív, je čas minulý. To, co se stalo právě teď, je čas přítomný. A to, co se teprve stane, je čas budoucí. Takže zítra se ta událost stane. V tomhle si myslím, že asi problém mít nebudete. Když bych po vás chtěl dát sloveso různých časů, třeba sloveso psát, tak v minulosti, včera, psal jsem. Přítomnosti. Teď zrovna píšu. A zítra budu psát třeba domácí úkol. Takže toto je tvoření času u sloves. Máme tedy tři mluvnické kategorie u sloves. Osobu, číslo, čas. Já se tady vrátím ještě sem. My můžeme časovat v různých časech. Když mám v přítomnosti, teď zrovna, já mluvím, ty mluvíš, on mluví. V minulém čase, já jsem mluvil, ty jsi mluvil, on mluvil. A nebo v budoucím čase, já budu mluvit, ty budeš mluvit, on bude mluvit. Takže vidíte, že to časování lze udělat v každém ze tří časů. Velký problém nám dělá časování slovesa být. Byť jsme Češi, tak v tomto časování chybujeme. Protože sloveso být se časuje v přítomném čase já jsem, ty jsi, on je, my jsme, vy jste, oni jsou. Všimli jste si, že naschvál jsem tady zdůrazňoval to písmenko J, i když ve spisovné výslovnosti to J tak nezdůrazňujeme. Řeknu já jsem, ale musím napsat J. V tomhle tom právě se hodně chybuje, protože v češtině existuje i slovíčko jsem napsané bez J. A je to v tom případě, pojď sem na tohle místo. Jo? V tom případě jsem, je to bez J, ale já jsem, tam je J. Nepleťte si i druhou osobu. Ty jsi je z J, ale ve slovesu hrál si, tak tam je jenom zájmeno si. O tom si řekneme za chvíli. Takže pozor na to, při časování slovesa být
všude je na začátku písmenko J. A neplést si to jsem a sem a jsi a si. Přepneme se na další obrázek. A tady je jedna z nejdůležitějších věd, která se týká sloves. Když máte sloveso v přítomném čase, tak se v koncovkách těch sloves vždycky stále pořád a hovorově furt píše měkké i. Tohle je věc, která vám bude dělat zase problém v diktátu. Slovo hasí, měkké i, teď zrovna hasí. Nosí, teď zrovna nosí, musí být měkké i. Bolí, teď zrovna mě bolí, měkké i. Hlásí se někdo, měkké i, teď zrovna. Někdo mě prosí o něco, musí být teď zrovna měkké i. Mluví, teď zrovna mluví, musí být měkké i. Takže pozor na to, v tomhle tom se strašlivě chybuje. Nezdůvodňujeme tedy, že to není nebo je vyjmenované slovo. Ne, je to přítomný čas a tam je vždycky pouze měkké i. Pozor na to, s tím se budeme prát po celou třetí, čtvrtou, pátou třídu. A vzpomeňte si na mě, kolikrát tam tu chybičku uděláme. Podíváme se na slovesné tvary. Slovesné tvary mohou být určité anebo neurčité. Určité, neurčité. Jak zjistím, který je který? Jednoduše. Ono to slovo už vám napovídá. Určit, určitý. No něco se tam dá určit. No a co lze určit? Osobu, číslo a čas. Takže když řeknu třeba sloveso mluvím, tak mluvím, tak lze určit osobu. Ano, já mluvím. První osoba. Jaké je to číslo? No já sám mluvím, takže číslo jednotné. A čas, kdy mluvím? Teď zrovna. Takže čas přítomný. Lze tedy určit osobu, číslo, čas. Sloveso mluvím je tvar určitý. No, když tedy existují určité tvary, tak někde asi nelze určit osobu, číslo a čas. To existuje v jednom jediném případě, a to sice je takzvaný infinitiv. Jsou to slovesa, která končí na t, na ct, anebo zastaralé ci. Od každého určitého tvaru lze udělat infinitiv, neboli neurčité. Od slovesa mluvím, jak udělám sloveso, které končí na t? No, je to slovo mluvit. Končí mi na t, je to tedy infinitiv, neboli neurčité, tvar neurčitý. Proč je neurčitý? No, můžu já tam říct, já mluvit, ty mluvit, on mluvit? Ne, takhle by mluvili možná cizinci, kteří se učí česky. Je to číslo jednotné nebo množné? Já mluvit, my mluvit, nejde. A čas, jestli mluvit teď, mluvit v minulosti nebo mluvit v budoucnosti, to taky nejde. Takže nelze určit osobu, číslo ani čas a poznám to podle toho, že sloveso končí na t, ct nebo cit. Které sloveso mi končí na ct? Třeba péct. Péct. Vaše babičky se budou teď tvářit, ale to je nespisovný tvar. Čeština se vyvíjí, teď už spisovný je,
ale vaše babičky znaly tvar péci. Ci, ano, péci, nebo vléci, vleču někoho. Jo, teď už se používají ty modernější tvary. Takže to jsou tedy tvary určité a neurčité. Další dělení je na tvary jednoduché a složené. Jednoduchý tvar je ten, kde je jedno sloveso, nic víc. Třeba mluvím. A složený tvar, to je tvar, který je složený ze dvou nebo více sloves. Třeba mluvil, jsem. Nebo budu spát. Našli jsme. A tak dále, a tak dále. Je to složeno ze dvou slov, je to tedy tvar složený. Když je tam pouze jedno jediné slovo, je to tvar jednoduchý. No a pojďme se rozloučit se slovesy s posledním obrázkem, který se týká zvratných sloves. Co to jsou zvratná slovesa? Je to složený tvar, je to tvar, budeme se učit, že je jednoduchý, byť je ze dvou, teď jsem se o to zamotal, zapomeňte na tuhle větu. Je to tvar složený ze slovesa a ze zájmene si, anebo ze zájmene se. Jak bych si to mohl představit? Třeba sloveso hrál, a přidám k tomu si. Hrál si. A tento slovesný tvar se jmenuje zvratné sloveso. Nebo smál se. Tento složený tvar, složený z dvou částí, je zvratné sloveso. Vážení přátelé, to je vše, co se týká sloves, co se zatím budeme učit v třetí třídě. Vidíte, že je to ale před námi ještě mnohem a mnohem víc, ale mně zatím bude stačit, abyste věděli toto. Loučím se s vámi naším pozdravem koronaviru z Mart.